Zdravím vás u dalšího videa na hru Rocket League, takže jsem tady já a Jacob. Jo. Tak dneska jsme se rozhodli, že pro vás natočíme další rozšíření do Rocket League, který by se mělo nazývat nějak Tech Labs a mělo by obsahovat nový mapy do této hry, který v podstatě úplně mění styl, kterým se tato hra hraje. Já rovnou tady spustím vyhledávání té hry nějaký, aby jsme si mohli rovnou zahrát a mezi tím vám tady řeknu něco teda k tomu rozšíření novýmu. Takže to rozšíření obsahuje asi snad 4 mapy. Tím si ale nejsem jistý, to je jenom takový je můj hrubej odhad, protože jsem ještě všechny ani nehrál. No a to je v podstatě jakoby všechno, co tohle nový rozšíření obsahuje. Navíc tu máte teda akorát pak nějaký ty. No prostě jsou to nový mapy, tak jdeme hrát. Jak tohle video děláme, protože tam někdo psal, že máme udělat video dohromady. A už to byla docela doba, co jsme neudělali dlouho nějaký video takhle spolu, takže jsme se rozhodli, že to bude dobrý nápad. Proto jsme se rozhodli pro hru tohle z tu Rocket League. Za prvý už jsme ji dlouho nehráli, takže by mohla být docela sranda, jak to tady budeme kazit. Za druhý by mohla být docela sranda na těch nových mapách, tak jsme se rozhodli jakhle natočit to Rocket League, no. Ještě máme teda v zásobě jednu. Ale máš tu přebranu. Ale teď se budeme soustředit teda víc na hru. Jo, prostě nebudeme mluvit moc k vám, ale jako je to typa, no. OK. Tak jo, dělej, pošlu ti tam nějak, máš tam míč, tak to jde dobrá. To okay, tam dali easy. Sami, vole. No, jsem se ani nemusel tolik soustředit na tu hru. Moc mi to ale nejde, ty vole, jsem tam úplně náhodně odrazil, tak blbě. A oni teď oni to tam dotlačili, čím na ně musí splet brány, nebo nevím. Easy goal. No ale není to žádný rank, takže to pro nás nic neznamená. No jasný, no na těchto mapách se nedá ani. Hele, pojď. Ty vole, tak jo, to se mi vlastně nepovedlo. A ono tady je bylo. Dokonce takhle z rozšíření, hej, tak to jsem nevěděl, že je takhle na té mapě udělat. Jdu tam, mám to. Dobrý, ping jsem to někam do hajzlu. Hele, oni jsou tady takhle z ty buňky na to. No a teď jo, to si s čím teda byl. Jo, ty vole, ale je to libový. To jsem nevěděl teda, tak to je hodně libový. Hala. Já si jdu nasbírat nějaký boosty a jdu vám tam pomoct. Nemusíš, už je tam go! Oh, nice. Tak jo, no, i když už jsem byl kousek od toho, abych ho tam dal já. Naštěstí jsem tady já, abych to trošku potáhnul. Jako. No jasný, potáhnul, když já už mám taky jednoho gola, sakra si jela nade mnou. Tak jo, teďka trošku zase začnu hrát já. Jo, jinak můžete vidět můj facelift, to jsem si tam dal nedávno. Jo, to, no, to jsem fotil včera, takhle vypadám jako to. Jenomže tam máš pořád tu starou. Trošku aktuálně, jo? Jo. Já tam vidím už to nový. Já ne, teda. No já tak jsem vidíte dal tam moje tam fotku, když mi bylo asi tak já nevím, 12. Ale jinak teď tady mám svůj aktuální, kterou bohužel nevidíte, já ji teda vidím. Já jsem ji taky viděl v tom lobby, ale teď jak se kouknu tady do tabu, tak tam máš furt tu stavu. No my jsme se totiž rozhodli, že se vám aspoň ukážu já, když jako nevíte, když, jak vypadá infra. Jo, jasný. Tak jsem si tam dal fotečku, no. Já tu mám taky teda fotečku, jak len trošku už starší. Teď už vypadám trošku jinak, hlavně tady jsem v obleku, když jsem byl na Comic-Conu, takže je to takový neaktuální. Ty vole, já už jsem to skoro měl. Já už jsem to chtěl ukrást tohle. Ten gol. A čum, jak jsem ti ho skoro ukrát, to já tady schválně nechám. No to ani nebyl ten gol, replay. To nějak. Jo no, čum, to dělám úplně doskočil, já už jsem tady byl, abych ti ho sebral. Aha, to jsi kokot. A ono to tam doskákalo do toho, no. 3 góly už teda máme, 3-0 je to a to se docela divím, protože když jsme se rozehrávali tady předtím jednu hru, tak jsme to totálně failili. A tak to byla na píču mapa předtím, to tam byl nějaký shit uprostřed brány a tak. Jo, ale tak ono jich je tu víc, jo. Já doufám teda, že vyzkoušíme aspoň 2 z nich tady v tom díle, ale měli bychom to zvládnout, protože tady ty mapy jsou taky jenom na 5 minut, tak proč by ne, že jo? No, dáme jenom 2 hry, no, aby to video bylo kratší a potom nám můžete říct, jestli se vám to vlastně vůbec líbí, protože předtím ten Rocket League nebyl moc rozjetý. Jo. No, každopádně to asi možná tady z té hry, jak teď jsou ty nový rozšíření, by nemuselo být jedno z posledních videí. Určitě, pokud budete chtít, tak se rozhodne samozřejmě podle toho, to je kokot! Jak to budete sledovat vy, že jo? Takže když nám tam naházíte nějaký ty lajky a zhlédnutí se sdíleníma, tak určitě budeme vědět, že po nás chcete, aby jsme pro vás natočili další videa z téhle hry. No jasný, no. Tak jdem, teď zase soustředím trošku víc na hru. Ty vole, tak tato mapa to je prostě úplně divný.
Tohle mapa je úplně pohodu právě. Jo, no, ale nesmí nám dát toho gola. Nice. Jo, něco hraje, není úplně no, špatný jako... No, tady to je první věc, co udělal dobrou. Ne, už i tam se docela snažil dát gól. Jo, no, jak dal ten gól, ale to bylo do naší, no, jako, ale... Není špatný. Aha, jako byla, no. Není špatný, tak jako ten hráč předešlý hry. Tak jo, tak pojď. To tady mám, to jsem zpracoval na pohodu. Tak to nahrajte. Ty kráso, to skočilo hodně rychle dolů, jinak... No, ale máme to tam furt. Nemáme, on už to dává pryč. No, tak to už jsem neměl. OK, jdu pro to. Tohle to nesmíme ztratit. Ty kráso. Ty vole, já myslím, že už skočíš, jak jsem čekal. Dobrý, máš to tam. Tak jo, jdu si pro boosty, aby jsem to tady když tak vykryl, kdyby se to vrátilo se k nám a vy to tam můžete pořešit. Hele, no, on to tam na středu teda nějak řeší. No, no ten to teda řeší. Moc se mu to nepovedlo, no. Tak OK, já už tam jedu. Ty krásu, no, to mohly být pěkný goly, jakoby, ale nepovedlo pěkně se. Pěkně jsme to mysnuli, no. Dobrý, jsem jim to tam zastavil a oni to všichni mysnuli. Takže easy. Ty vole, my tady hrajeme jak nějaký silvři. Teď, jako jsme dostali no, taky figurku no, jenom za bronz. Tak jo, tak pojď. Jinak nám můžete klidně napsat, jestli tohle z toho hrajete nějak aktivněji, co jste dostali vy. Za korunku. Tu se dostávala nejspíš podle toho, v jaký na divizi, konci sezóny v jakém prostě, ranku no jste skončili, podle... Ale je to tam. Jo, už tam jedu, ale asi to nemám. No, on mi to odrazil vejš, než jsem já letěl, takže... Fuck it. No ale už jsme vyhráli, takže ono je to jedno. Jako jo, no, ale stejně bychom mohli dát ještě dalšího toho góla. Hele, máme to trefil tam. Jsem to trefil, máš to tam. Teď musíš ty už. Možná ne, no, on dal gól a nedal. Nedal. Dobrý, zase jsem se na to tam trošku odrazil. Teď už musíte vy někdo, já už nemůžu. Kurva. Jo, oni nám to odrazí zase pryč. Sakra, jsem teď blbě letěl. No, tak tohle půjde k nám. Ale do brány určitě ne. Dobrý. A teď jdem, teď jsou pryč všichni. Teď to musíme dávat. Na poslední sekundu, no. Kurňa. Jo, hele. No, já jsem to mysnul. Pojďte do brány. Ty vole, oni nám to odrazili vysoko. Škoda, a ještě no máme čas? No, tak to už nedáme, že jo. Ale dali bysme. Ne, dali. Ale jedno vyhráli jsme. Jo, no, máme výhru. Já jsem dostal nějaký portál Repulsion Gel. Wow, já tak to si dám. Conversion, vole, jsem dostal já. To si dám, určitě nechci další hru s nima, protože si chci nastavit ten gel. A potom se půjdeme kouknout na další hru. Na další mapu. No jasný, no na další hru, na nový mapě, doufám, že se nám povede. Tak rychle, ale ať to video není dlouhý. No jasný. Jinak brzo budeme mít 5 litrů Crybrew, takže to bude hodně změn, teda máme to v plánu, ještě nemáme nic připraveného, ale... No jako už máme něco připraveného, už akorát to chce dotáhnout do konce. Ale máme... prostě ten channel bude úplně jiný, no. Videa budou teda stejný, jako asi, no. Takže je dobrý, když si nás dáte do odběru už teďkon, ty, kteří... A hlavně do těch kruhů na tom Google Plus, no, taky to no udělejte. Ty, kteří nás ještě nemáte v odběrech, tak si nás určitě dejte do odběru, protože brzo se nám bude v podstatě měnit i název, což je jedna z velkých změn, takže by to chtělo, abyste nějakým způsobem o nás potom věděli a nestratili o nás... My už jsme to teda měli v plánu udělat při 3000, ale tomu jsme se nějak nedostali. A teď, když už budeme 5000, tak snad už to jako to, no, vyjde. To víc práce, než jsme čekali. Oh, ten gel nevypadá vůbec špatně, portálovský. My máme stejnou mapu, ale... No jo, máme, no. Tak lívneme, nebo to necháme. Ne. Tak asi si dneska ukážeme jenom takhle tuhle tu jednu, aspoň si ji víc okoukáte, ona ta lensa je docela dobrá a bůh ví, který teda... A kolik je tady vůbec těch map? Asi 3 nebo 4, já vím teda o 3. Tak my ale máme to tam. Dvě, no. Nice. Pěkně. No hráli jsme už 2, ale jakoby na videu máme jenom jednu. No jasný, no, to je jedno. No tak jde o to, aby jsme to ukázali hlavně těm lidem, že jo? Tady jde o to, aby jsme ukázali svůj skill. Tak to se ti docela daří, no. Zatím no mě jo, když jsem byl první minulou. No ale teď se tady bavíme o týhle hře, že jo. Hele, máme tu jednoho Virtus Pro. Tak to taky přijde. Jednoho prostě hráče z Virtus Pro, takže to je taková docela posila do našeho týmu. No. Doufám, že bude hrát dobře. Když je z Virtus Pro, tak asi ne, ale jako jinak. No jako nevíme, jak jsou dobrý v tom.
Ten byl můj, ten jsi mi ukradnul. Nebyl tvůj, ten byl můj, já jsem to tam zahrnul. Tak sleduj, jak jsem tam už na to letěl, abych ho dal. A teď já jsem to tam odping. Teď já vím, ale sleduj, ale ten byl můj úplně a ty jsi mě odstrčil. Ty jsi mě odstrčil pryč prostě, já jsem tě držel v tom směru k tomu míči. No tak ale je to týmová hra, takže je to gól pro oba. Ne, není, je to gól jenom pro mě, já jsem to tam to řídil, vole. No tak dobře, je to tým tvůj, ale je pro... Je pro všechny tři. Je pro tým, no, dal jsem to pro tebe, jo, no. Přesně tak. A pro YouTube. Pro diváky hlavně. Ou, oh, to jsem odrazil docela nahoru. Teď to budou mít oni nejspíš. Nahit, oni si to odrazil zase. Oni hrajou s náma, ale takže jako... Jo, no. Poznali, že jsme YouTubeři, tak nám tady trošku pomáhají. Hele, jdem, pojď. Jdem, no. Tyjo, no. Pěkně jste to tam dali. Já jsem to už podjel, když už to podjeli všichni, abych to nějak neskazil, no. Jo, jasný, abych to neskazil. Hele, už to jde k bráně, a teď ty, nice, zase k bráně, teď von, nice, zase k bráně. Jsem ti chtěl dát šanci, abys si dal taky něco. No jo, vy tam lítáte jenom vzduchem, to je o ničem, že jo. Tak pojď, teď se to odrazí, já to tady nějak hezky zpracuju. No, moc jsem to hezky nespracoval, jde to na bránu. Zbavte se toho, jde to na bránu, nice, dobrý, to by šlo. To by šlo. Kurva. Ne. On to prostě jenom trošku zvednul. Již mohli by to odklikávat, ale jako no trošku. Jo, ty to tam taky držíš totiž, ale. Jinak vidíte, že já jsem pro, už professional. A on je tady veterán, no jako. No, každopádně. Ten to trošku víc nerdí. Každopádně, jo jasný, to jsem prostě hrál akorát předtím, takže teďko... To hrál každý ráno a prostě non-stop. To ne zase, ale to jsem hrál předtím jenom chvilku, takže to byly takový ty začátky, který se prostě museli věnovat té hře, no, protože mě hodně chytla. Ale máte to před bránou, máte to tam. Úplně nádherně před bránou. No jo, ale oni to tam... Už vám to vzali, tak já to jdu zase vám tam hodit. No, pěkně jsem to udělal. Oh, tak teď jsem to podcenil, že mi to odrazí tolik, no. Rychle pryč. Jo no, už se nám toho zbavil ten virtusák. Ale pěkně, tak já už to tam jdu dát. A pojď. Pro. Ty vole, on mi to odrazí, tak blbě, když viděl, že se na to rozjíždím, to udělal schválně, protože si myslel, že já goly, nebo já nevím. A teď je offline. Úžasný. Offline. No, offline není, no, je prostě... Afk. No, asi někoho odrazil. Mě, no. Tak, to byl no, ale gol. To bylo pro tým, vole, to jsem dělal schválně. Jo, ale to vůbec nebylo se nějaký způsobem. Koukni se na to, jinak bys z toho nedostal. Jo, možná, bych si to měl trošku problémy, ale byla to náhoda jak svině. To bylo schválně, jsem věděl, co se stane. Okay, first touch. Že to je dobrý znamení. Jo no, je to dobrý znamení, protože já už to tady zpracovávám. A já už to tam dotáhnu. No, i když to nebylo úplně dobrá nahrávka na tu bránu. Teď jsem to nahrál jim spíš. Ok, já už tam letím radši zpátky tady k bráně, aby jsem mě bránil to. Dobrý, ono už se to drží zase tam, tak už zase se přemístíme k ním a jdeme dávat góly, nice. Ha, ale skoro mi to vzal, ale kokot. Easy. No to stále podíváme, no. O, pěkně, ale zase jsem ho odrazil, já prostě tady na to trošku jako mám... Lehký mám skill, no. Tak jdem. Tu talent, no. Nevím, jestli se tam rozjíždělo teďko nerychlejš tady takhle ze středu, anebo jestli z boku. Ale Virtus tady není, tady ne A. No, tak to nevadí, my to dáme i ve dvou. Oni nejsou zase takový nějaký profíce, ale hlavně tady na té mapě už jsme zkušený, už jsme tady hráli jednou. Už tam jedu, no. A Virtusák už se hraje. Ale pěkně vedla, to udělal. Vedla. To, jo, nice. No dobrý, já jsem to dál. Když jsem si chtěl jít na straně, vole, že to... tam nedorazím, vole, že nebudu první, ale jsem. Pěkně to tam dal, no. Aerial, ty vole. Hlavně, že dělá machry, ty vole. Ty jsi to tam nedorazil, to tam bylo. No nedorazil právě, ale jako myslel jsem, že bylo to, se mi to nepřipočítá. Takže tohle to vypadá na druhou ví. Oh, ale další gol. Doufám, že můj sakra tak ne, ale mám asist. No, docela se nám daří, jako no, 6-1, to je docela hezký skore. Jop, je to tam. A jdeme dál.
tímhle ještě nekončíme, ještě dáme aspoň jednoho, možná dva. Jo, vypadá to na dva. Tak dělej, nahraj mi. Tak ty to podjedeš. To byla ale nahrávka úplně. Jo, je tam, nice. Super. Já dostal za assist, přitom jsem se toho ani nedotkl. To se toho dotknul ten druhej dokonce. Jo, no jak to, že mají. Já se toho ani nedotknul, dostal jsem assist, vole. To je divný dost. No, protože jsem tam byl, že to bylo, že mi centruje. Jo, jasný, tak to asi ne. No to jo, že jsem tam byl blízko. Tak třeba si myslel, že jsem někoho odrazil, nebo tak. Tak to možná ještě bychom mohli dát další dva góly, jakoby, ještě bych tomu věřil, protože po tomhle s tom gólu jako už moc nevěřím těm našim protihráčům, že neudělají nějakou další takovou chybu. Jakože si dají vlastního góla. Nebo že si to takhle demitně nahrajou před to. Jo, pěkně jsi mi odrazil. Já vím, protože jsi na to blbě najížděl pod blbým uhlem, tak jsem to chtěl tam dát. Tak dělej, dej to tam. Vedle. Tak jsi to měl zpomalit nebo něco? Dobrý, no já jsem jí zpomalit, to se tak dá. To se dá, vole. Už se tady s tím trošku blbě dostáváme do blbých pozic. Virtus. No, už tam je Virtus, tak, vedle. Tak jo, já si tady nechám skočit a jdu si s tím poprat tady. Ty vole, oni nám to odrazili, wow. No tak on nám to brání, ten jich nám brání tady bránu. On teďkon vykryl toho góla, který šel na bránu, no. Tak to je dobrý. Jde hrát za vítěze, no. Dobrý, odrazil jsem. A dáme ještě toho jednoho, ne? No asi už ne, no. Asi už ne, jo. Doufám, že nedají. Hlavně ani oni nedají, vole. Už asi ne. Ale. Dobrý. Ale oni nám dají si čas. No ne, ne nedají. Už. No, tak nic. A to byla lehká hra, dneska obě dvě hry vyhraný. Docela jako docela štěstí, no. O, štěstí, prostě jsme skilly. Hele, já mám level up. A tím bychom asi ukončili video, my děkujeme za sledování a já se s vámi loučím, čau. Čus.